roku 2008 nasazují izraelské obranné síly pozoruhodný těžký obrněný transportér, který kombinuje prvky tanků Merkava a amerických obrněných transportérů M113, sloužících v izraelské armádě pod označením Nagmash. Název transportéru, Namer, je kombinací názvu obou těchto strojů. Slovo Namer současně znamená leopard. Při 60 tunách jde o nejtěžší a nejlépe chráněný obrněný transportér v aktivní službě. Jeho úkolem je dopravit pěší výsadek co nejbezpečněji do prostoru bojového nasazení a po splnění úkolu odvést vojáky zpět.